Léčivý zvuk pro ledviny. Posaďte se, nohy pokrčte a oběma svýma rukama obejměte svá kolena. Přimkněte je ke svému břichu a následně zakulaťte svá záda, jako kdybyste chtěli trup oddálit od svých kolen. Poté břicho, břiští stěnu stlačte směrem proti páteři a tímto tlakem vytvoříte jemnou masáž vašich ledvin. Zhluboka se nadechněte a s výdechem z polohy povolte, ruce nechte klesnout na stehna. S nádechem přijmejte do svého těla pozornost, stálost. Představte si, že s každým nádechem do těla vstupuje krásné, modré světlo. S každým výdechem odchází strach z našeho těla. Každý nový nádech přináší modré, krásné, léčivé světlo. A s výdechem odchází strach. Ještě jednou rukama obejměte svá kolena. Zakulaťte záda, břicho. Tlačí směrem proti páteři, proti ledvinám. Nádech. Z polohy povolte. Opět se soustřeďte na svůj dech. S nádechem vstupuje krásné modré světlo, modrá moře, oceánu. Představte si tu krásnou modrou vody. A s výdechem odchází strach. Ještě jednou obejměte svá kolena, zakulaťte záda. Břicho tlačí proti ledvinám, proti páteři. Hluboký nádech a s výdechem. Z polohy uvolněte, ruce nechte klesnout na stehna. S nádechem vnímejte ve svém těle jemnost, stálost, pevnost. S výdechem nechte odejít jakýkoliv strach držíte ve svém těle.